Hej lidi, mně se dneska večer stal asi jeden z největších fuck-upů ever. Chtěl bych říct, že mi to hrozně líto. Já jsem pravděpodobně vlastní vinou dojebal svoje auto. Že to auto bylo super a i když hodně lidí ho disovalo, že prostě tam nefungovalo vůbec nic, tak bych chtěl říct, že... Nevím, jak to teď budu řešit, ale pravděpodobně musím sehnat někoho, s kým to auto odtáhnu. Já bych chtěl asi jen říct to, že jsme nikdy neměli dost času na to se pořádně poznat s Tomášovým autem a... Uvidíme, jestli je to jeho konec, jestli jsem opravdu to auto zničil a... Prostě to strašně smutný, mrzí mě to, že prostě Tomáš zažil takovouhle ztrátu. Já jsem trapkáru zažil jenom párkrát v životě, ale... A nebo jestli třeba ještě někdy s ním vyjedeme na výlet do Mostu nebo někam. Bylo to tak pozitivní věc v Tomášově životě. To ukáže jenom čas. Mělo speciální místo v mém srdci a je mi líto, že jsme o něj museli přijít. Děláme všichni jako maximum pro to, aby jsme ho podrželi a aby jsme prostě společně zvládli tohle těžké období po tom, co Tomovo auto prostě odešlo do hoven. Je tady prázdno. Každopádně ty to musím nějakým způsobem zařídit a hned ráno se musí věci dát do pohybu. Zítra ráno. Takže je druhý den ráno a já jsem konečně sehnal někoho, s kým to auto odvezu, takže asi za 10 minut tady Onda je. A já se jenom modlím, že to auto je v pohodě, protože teď někde stojí na R7 už třeba 10 hodin a mohlo se stát úplně fucking cokoliv. Mohl někdo proříznout tu nádrž, kde je momentálně asi 40 litrů, mohl někdo si vzít moje pneumatiky, nebo mohli prostě vybouchat okýnka, protože to je prostě někde na silnici absolutně nehlídaný. Možná je moje trpkáda úplně na mrtky a my tam přijedeme a nic z ní nezbude. Což by nebylo dobrý. Každopádně čekám na toho Ondajeho a povezeme to auto na provaze, jestli bude v celku, takže já poprvé pojedu na provaze, což mi máma říkala, jak je strašně těžký, jak to strašně nezvládnu, jak jsem úplně debil. Samozřejmě celý to budete absolvovat s náma, abyste třeba předešli nějakému takovému problému. Já jsem momentálně v Adamovo pokoji, takže mu tady můžu cokoliv rozbít, cokoliv dojebat a dělat bordel. Nic, takže já si jdu připravit svoji druhou kameru, abych ji vzal sebou. A modlete se mnou, že tato auto je jako... Doufám, že jo. A, Ondřej už je tady. Cus. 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 Jo, prosím tě, než odejdem, já bych od tebe chtěl nějaký slova k mojí trepkáře. A k tomu, že, je, jako, že už ji asi nikdy neuvidíme a nikdy s ní nepojedeme. Já jsem trapkáru zažil jenom párkrát v životě, ale bylo to tak pozitivní věc v Tomášově životě. Máme tady prázdno. Prázdné parkovací místo, po ní zůstane před barákem. OK, díky. To je vlog. Jedem. Já si for real nedělám prdel. Když jsem vyjížděl, tak jsem měl strach strašnej. Z čeho? Protože mi drhnou zadní to. My jsme tam kámo přijeli a dojebali ještě tvoje auto. Prosím, to se a nechali ho tam hned vedle mýho na pohřebiště. Prosím vás, já nevím, jestli to vidíte, jo, ale tamhle v dáli je takový ultimátní kouř. Já fakt říkám, nevím, jestli to je vidět, ale to je moje auto určitě. Teď přichází ta chvíle pravdy, protože moje auto by si to mělo flexit někde tamhle. A tyto auto kámo úplně zmizí, prostě jak v Avengers. Despavne se prostě. Kámo, kdy se tě spavnulo? Jo! Takže moje auto si to tam flexí. Yes! Tak teď ještě jestli je děravý, nebo jestli mu nechybějí kola. Hele, kola mu nechybějí. A Garant Brand furt nikdo neslepil. Jdeme to čeknout. Asi nic neuslyšíte, ale bude se u silnice. Já se jdu podívat teda na auto, jestli žije. Mojí plnou nádrž mi nikdo nevzal. Hezké. Kola nikdo nepropích. Zrcátko nikdo nerozbil. Dálniční známku nikdo neukrad. Teď můžu flexit na svém autě. Kámo, bude jak Tyler Joseph. Jsem Tyler Joseph. Můžeš ho zapálit, prosím. Je v něm bordel, furt stejnej. Je moje bunda. Jsi si koupil bundu. No nic, takže... Teď jdeme to auto otáhnout, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže my jdeme zkusit moji trepovou káru a ji nastartovat.
Takže jsem chtěl říct, že si z toho hlavně, jako my si z toho děláme srandu, ale reálně to sranda není, reálně to beru jako zcela vážně. Mrzí mě to, ale hej, je to chyba, je to moje chyba, takže se s tím musím vyrovnat a musím s tím prostě jako nakládat, protože si z toho děláme srandu, ale reálně to sranda není, dávejte si pozor a zjišťujte si o žádný informace o svém autě, nebuďte takový debil jako já. Si stalo to nějaký peníze někoho a já jsem to jako... Dobrý, tak jdem to zkusit. Baterka v píči, no. To nic. To nejde. No nic, tak jdem ho otáhnout. Ondřej šel ještě čurat. Tady ještě Ondrovi ukázat motor, takže to tady jenom otevřu. Tak, Ondra už se pokouší nějakým způsobem. Nekoukáme za rek, co? Nekoukáš, no, trošku. Hezké! Krása! Říkejte nám automechanici. A to asi bude držet. Dobře. Věříme. Tak ne. Lano je natažený a uvidíme, jestli bude držet. Jako nevypadá popravdě moc, že by mělo držet, ale... Nazdár! Takže my vyjíždíme, no. Držte na palce, cos? Tak, teď je chvilka, kdy aspoň trošku můžu jako pořizovat nějaký záběry, samozřejmě se soustředím na to, na to řízení a ne na ten záběr, ale zrovna s Ondrou probíráme, že prostě by tady byl ten detailní záběr toho, jak se pomalu uvolňuje to lano prostě po těch jednotlivých nitkách. Takže my jsme si dali přestávku a jdeme čeknout lano. Hele, držíme. Našli jsme takovýho toho panáčka, co to mají lidi takhle jakože na těch autech, ne? Hej, a malhle, kámo, tady prostě bude držet. Yes, to je geniální. Jestli tenhle panáček spadne, tak... Tamhle už je moje hometown, vy to asi nevidíte, ale podařilo se nám to dostat, jsme pak asi 8 km od cíle, takže top. Yes, jsme tu! Já to, kámo, beru úplně jako zkoušku dospělosti. Necháme to u mojí tety lomeno dědy. To je a... jako je babochla, tak je to teta lomeno děda, vole, nebo... Ne, je to můj praděda aj. OK. To je borec. Tak my už jsme dojeli na místo, kde má stát teď auto k mýmu dědovi, tady. A teď odvozujeme lano a prostě jenom dostaneme auto na správné místo a... To je všechno, my to zvládli. Pojď prosím, zatleskej nám. Jsme úžasný. Absolutně nevím, jak se nám to podařilo, ale to auto reálně stojí tam, kde má. Nic jsme nepojebali, nic jsme neutrhli. Děkuji, Ondři. Jsi borec. Díky, díky. Čau, vítám vás všechny u dnešního dailyho vlogu. Zrovna vypadám jak troska, ale to nevadí. Já jsem pohřbal auto, co bys tomu řekl? Ty jsi ho sešrotoval? No, tak řekni nějaký slova k tomu, prosím. Chtěl bych říct, že mi to hrozně líto, že to auto bylo super a i když hodně lidí ho disovalo, že prostě tam nefungovalo vůbec nic, tak bych chtěl říct, že mělo speciální místo v mém srdci a je mi líto, že jsme o něj museli přijít. Vždycky most. Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now we're